ještě ho mám. A kouříš dlouhý startky, vole. Dlouhý startka! Ne, já vím, ty mi se napadí, ale hejně už. Ne, já budu držet jakože mikrofon. Na, tak máš mikrofon. Živej vstup. S kým mluvíme? No, máš mikrofon. On radio horizal. Sedni si, doktore. Ne, podaj. Počkaj. Živou reč. Normálně. Daj mi so. Dobrý den, pane. Reportér, jste vy, ta výstok 7-1. Chtěl bych vám požádat nějaký krátký rozhovor pro naše posluchače, diváky. Naše štítili. Mě je hrozná zima. Tady byste měli začát mluvit. Hej, a o čem mám začát mluvit? Že jak se vám to líbí tady v Anglii? Ne, no, právě. Nenadávejte, jo, nenadávejte. Ona nikdy velkou celý. Pohodě. No, říkám, mě má ochrata. Komerční break, jo. Aplaus. Ještě ne. Ještě, pokračujeme, pokračujeme. Jistě. Co byste odporučil našim divákům jako na závěr pořadu? Není iba sexu. Čo? Ještě jednou na hlas. Iba sexu. Jigi jigi. Chápeš? Jigi jigi. Děkujeme za rozhovor. Máš tam korbu. Děkujeme za rozhovor, pane. Fuck? Ještě na kameru taky společný úsměv. Nežlu. Nežlu. Není. Konec. No!